Tak teda Zlatého slavíka za rok 1972 získal opäť Karel Gott. Koľkátý je to váš Zlatý slavík už? Tak z 10 slavíku je to môj 8. slavík. A určite ste z neho mali takú radosť, keď neväčšiu ako z tých predchádzajúcich. Samozrejme, ja už som mnohokrát vyprávil, že si veľmi vážim tejto ankety, pretože vím o lidech, kteří málo čtou, málo niekam píšou, ale když přijde anketa slavíka, koupí si Mladý svět a napíšou svůj hlas. To znamená, že skutečně se to týká i lidí, o kterých bychom těžko řekli, že patří k příznivcům této populární hudby. Samozřejmě, že pro všechny, kteří obdrží jedno ze 3 nebo 4 prvních míst, znamená to závazek ke svému publiku, ke svým příznivcům, protože publikum jinak posuzuje takového zpěváka.